Zapálíme tohle špelunku. Tak to nabij, jo, že začne. Tak to nabij. Yeah, DJ Flipnik. Yo. Dneska tady zničím kurva zelenáče, mám tě piči, neskáčeš. Končtě debile, tak 11, dneska tady mě máš, volej odčenáš. Hele, jsme ten vodej, se nebudeš modlit, dneska jsem tu přišel tebe teď rozbít. Ano, vím, že seš kurva TNK, já tě rozjebu kurva jak TNT. Co uděláš, demente? Mám tě piči, dáváš reběn sotva. Budeš dolů jako kotva. Půjdeme to tohle kola, ty vypadáš asi jako tlustý kudák. Hele debile, dneska jsem nemilej, ty dostaneš po hubě, jak po gorile. A je tady jen jedna věc, nelíbí se mi to, že máš kurva otočenou kšutovku, vyhodí mi, mám tě piči. No si za člověka buzerat od dneska ty díšky. Můžu muset kurva dojebat, jenom kvůli tomu, že jsem tady chtěl povědět. Ano, přímo tak, mám hubu a vím, s tímhle týpkem natočím kulturu. Ano, vím, že to kámo v sobě máš, jenže teďko musíme hrát a teď dáš něco jinýho, ty seš je nula, pošlu tě ty smrdě na Honolulu. OK? Tak co, píkej? Jo, ty, zachováš mikrofon? Máš. Tak, oplať mu to. Vůbec nestresuj, oplať mu to, hezky se najeď. Brácho, tím freestylem běž na záchod. Běž radši kurva navštívit náchod, protože tohle je freestyle a ty bys si měl sebrat návod. Brácho, radši ten freestyle tvůj zahoď a radši kurva si novej styl nahoď, protože ty si ten, kdo bude odsud srát, protože já jsem si přišel tvoje freestyle být cucat. Mám tvoj tím, kamo můžu srát, protože já bych tě mohl zvedlovat i 1000krát. Je to v píči, ten to na tobě fakt znát, že já kámo s tebou nebudu kamarád. Jo, dneska si tu s tebou poradím, ty si tu a já tě osmažím, já tě dneska osmažím, dám tu spousta rýmů, může tady klidně nastoupit spousta debilů, yeah. Můžu na tebe fakt zrát, kdyby rap byl škola, on dělá reparát. Nemusím se s tebou teď parát, ale vím, že musím tě tady dneska rozebrat. Rozeberu tě jak Porsche, dneska proti mě stojí tohleto koště. Já jsem ten, který potkal tě na poště, ale dneska můžu tebe jak vodu rozpouštět. Radši bych si neměl do toho buď skákat, můžeš klidně do toho mikrofonu hulákat, ale já jsem tě tady přišel dát, protože já jsem ten, který tě tu přišel rozvrdat. Okay. Nemá šanci! Takže jak si to rozhodne? PK? Tak jo, no? Jo! Takže je to PK, no? Takže je to PK, no? Takže dáme PK. OK. Dáme ještě kolo? Jo, dáme kolo. Tak jo, ne? Yes! Pravým jménem se jmenuje Michal Tonka, má rád čokoládu, Willy Wonka. Je to dobrý brácho, tohle Karlík, dneska tě tady ale kurva že zblázním. Mě nezajímá, že nemá žádnou hru, já nejsem žádný král, nedložím žezlo ani trůn. Máte piči, buzerante, poslouchej, dneska jsem tu já a do mě se obovej. A na tebe už nezbyde biznis, zničím tě já a pak flip ty nebyle, jsi biznis. A už nic víc spadej, jinak dostaneš víc beat. Rozumíš mi, nebo jenom souhlasíš, seš jen čurák, sám se sebou zápasíš. Nerozumíš mi, tohle Erko, vypadáš asi jako malý Ferko. Nebylo dneska neudělám nic, vidím mezeru, vůbec mě to nezajímá, Michale. Dostaneš a dneska jsem tu já v zápale, je to na piču, je to Michal Tonka, plací mu spoula sponka, je to more hnus, nevím co mám dělat, radši se ti na bus, budem tady. Takže, jedeme? Dál? Spolkovič.
nějakej pikej. Tenhle ten týpek si myslí, jak je velikej. Ty mi radši netýkej, tak si dávám tady freestyle a ty radši si zvykej. Je to píči, myslím si, že si ty si gay. Možná kamo pospíchej. Teďka se mi tady sice plete jazyk, ale já jsem tě tu přišel na zem srazit. Je to píči, nemusíte zvedat ruce, ale ten týpek ho bude mít dneska v puse. Je to tak, radši mu do kapuce. Tenhle ten týpek ukončit nebude muset. Je to tak, musíme se bavit, dávám tu freestyle, můžeme skeru nabít. Možná dneska jsem tady trochu slabý, ale tenhle ten týpek to kámo neopraví. Možná nevím, co tu melu, teďkom tě rozemelu, dávám tady a kabelu, stojím tu na kabelu. Teďka se tu možná můžu přeřeknout, ale vím, že mojí flow se tu lidi nezleknou. Může se převleknout, může si vzít pikinu, můžu porazit tu tylinu, ty skončíš na grilu. Dneska tě tu zabuju jak gorilu, dneska tě pobliju, ty puzerante, já nevidím kopii. Oba dva guly! OK. Takže teď se musíme rozhodnout. Ještě jednou! Ještě jednou! Tak končíte zlíku. Kdo začíná? 30 vteřin. Pikej. Naopak! Tak se otočte se, no. Puste tam toho divnýho! Naopak je to naopak! Dejte to naopak! Do toho pikej! Naopak! Dejte to naopak! Jo, můžu začít, můžeme jít klidně bez bitu. Ty seš jenom buzerant, teďka jsme v streetu. Tady to je Karvina, sice jsem se ztratil, ale potom jsem šel kolem a hned jsem se vrátil, abych tě tady natřel. Tohle je slovní nátěr, můžeš teďka se tu podívat do všech pater. Je mi jedno, jak si kurva zarostlej, klidně se mi bracho smej, klidně i dospěj, ale to mi nevadí. Já jsem ten, kdo ti tvoje plány překazí, ty jsi ten, který mi to dneska neskazí. Já jsem z Havířova a můžu mrdat na to, že mi tu ruky vy nebudete zvedat. OK, stop. OK, vyšla. Super, teď pikej. Na rovinu buzerante hned do piče běž. Mám bratku, protože se jmenuji Sergio Canales. Nerozumíš mi? Já to chápu, já jsem Španěl, jmenuju se ale pravým jménem Pavel. Mám tě v piči, já jsem ďábel. Ty seš Bůh, mám tě v piči, nevěřím v tebe, ty buzerante, vzduch. Seš pro mě jak prach, udělám z tebe zmrda. Malého, kterého pak budu kopat do hrbta. Hrbta, mám tě v piči, seš jen chrtka. Malej buzerant, který je fakt jak jeho stará ta trubka. Ne, nebudu tu uražet tvoji mamu, pošlu tě k pánu, dám ti ránu, podpalím tě jako slámu. OK, to pikej. Jo, žena! Konečně promluvila žena! Tady týpek je trošku asi najebaný, takže to musím přezat já. A podle mě a podle poroty by to měl být PK. Dobrý metod, dobrý nátěr! A další dva chalani by to měli